Pěkný večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u pořadu, ve kterém vystoupí biskupové z byzantského katolického patriarchátu, biskup Metoděj a biskup Timotej. A vedle mne, jako vždy, sedí Vladimír Kapal, takže pánové, já už vás tam slyším. Dobrý večer a Vladimíre, prosím. Dobrý večer a těším se na zase velmi hodnotné a pěkné popovídání. Požehnaný dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. Tak pánové, my jsme se dočetli nedávno, pro mě to byla šokující zpráva, protože já se osobně o osobu Ježíše Krista zabývám nejenom z liturgického, ale i z historického hlediska. Nesmírně si ho vážím. A teď jsem se dočetl, že děkan Filozofické fakulty v Cambridge označil podle obrazů středověkých a starověkých a podle dokumentů Ježíše Krista jako trans člověka, jako člověka bezpohlavního, a nebo lépe řečeno obou pohlavního. No, já jsem z toho byl, abych se vám přiznal, rozčílen, protože to je útok na, řekl bych, nejdůležitější postavu posledních víc než 2000 let. Jak to vidíte vy, pánové? Tak jako jste to vysvětlili, aj povedali, že je to priamý útok voči osobe Ježíša Krista. A teraz si skúsme predstaviť, že by niečo podobné urobili napríklad voči Mohamedovi. Aká by bola reakcia moslimského sveta. A tu vidíme, že oni využívajú doslova do písmena, by som povedal, to, že kresťania nemôžu odpovedať silou. To, že kresťania nemôžu, alebo nemajú také, by som povedal, razantné metódy alebo spôsoby, ktorými by mohli zasiahnuť, ako to napríklad môžu na moslimovia, ktorým to takzvané umožňuje Korán, tak vlastne dovolujú si doslova nielen osočovať, ale rúhať sa živému Bohu. Ja by som to rád prirovnal k tomu divadelnému predstaveniu, ktoré bolo v Brne, kde bohorúhavým spôsobom vlastne zobrazili Ježíša Krista, ktorý údajne v úvodzovkách znásilnil muslimskú ženu. Tiež tam bola odporná, hnusná scéna s tým, ako vlastne česká vlajka bola vyťahovaná z rodidiel ženy a podobné strašné veci. Napriek istým protestom súd nevidel v tom nič zlého a podobne. Vlastne celé toto, čo sa deje, aj čo urobil ten profesor, je vlastne súčasťou jedného veľkého procesu, ktoré možno datovať už do, by som povedal, do začiatku 60. rokov. A ja by som to potom rád trošku rozobral aj historicky niektoré veci, no teraz by som bol rád, keby sa k tomu vyjadril Vladika Metod a ja by som potom možno, že ten chronologický prierez taký historicky uviedol. Áno, dobře. No, bez ohledu na to, jak kdo se dívá na osobu pana Ježíše, on, jeho existence není závislá od lidí. On je Bůh, který stvořil nebe i zem a který pro nás lidi se stal člověkem. Za nás umíral na kříži a za naše hříchy, aby nám je mohl odpustit. Tak to prostě by urážet toho, který umíral za každého člověka na kříži, toho, který stvořil nebe i zem, který v rukách má celý svět, tak je opravdu znakem takové posedlosti, nenávisti a posedlosti ke všemu, co je pravda, láska, spravedlnost, dobro. A jenom to svědčí o degradaci prostě, že lidstvo se znovu vrací tomu pohanství, kde vlastně sloužilo démonům, sloužilo zlu a
je to taková bolestná věc. Bolestné je to, že křesťané a především ti, kteří jsou kompetentní od papeže, takzvaného, totiž papež není, no ale od biskupů, kněží, kardinálu i Vatikánu i s tím Bergoliem, oni by měli se postavit plně prostě na prostě hájit Krista, měli by prostě tvrdě se domáhat, bojkotovat, ale jak mohou bojkotovat, když oni sami prostě prosazují homosexualitu a všechny zvrácenosti. Jsme v takové těžké situaci a Bůh podle mě to všechno dopouští proto, aby aspoň ti, kteří tu pravdu milují, kteří milují čistotu, lásku, spravedlnost, dobro, aby mohli prostě vnitřně jako se oddělit od toho zla, které je kolem nás, a který, aby mohli být věrní Kristu, aby oni se mohli zastat Ježíše, protože nakonec v celém našem životě jde jenom o jednu věc, abychom byli spaseni. No a to záleží na tom, jak prostě, jak budeme žít, na kterou stranu se postavíme. Na stranu Krista anebo Antikrista. Možná biskup Timotej to dále dopoví. No, táto téma ako je veľmi vážna, ona je oveľa rozsiahlejšia ako len na tento jeden prípad ako bohorúhavý, ktorý sa stal v Anglicku, pretože takýchto prípadov po celom svete sú možno, že desiatky až stovky. Keď ja spomeniem len ten, ktorý sa stal v Brne. No, vráťme sa k Biblii a ukážme si podstatu veci a o čo tu vlastne ide celým tým útokom proti osobe Ježíša Krista. Hneď v prvej knihe Biblie, v knihe Genesis, je veľmi jasné slovo, ako nám ho predstavuje Boh, čo nám zjavuje o svete, o pôvode sveta, o jeho stvorení, o pôvode človeka. A tam sú veľmi jasné slova. A stvoril Boh človeka na svoj obraz, na Boží obraz ho stvoril, muža a ženu ich stvoril. Ľudská prirodzenosť sa kardinálne líši od prirodzenosti akýchkoľvek iných živočíchov, ktorí tu existujú na Zemi. Či už lietajú vo vzduchu, plazia sa po Zemi, behajú po Zemi alebo plávajú vo vode. A myslím, že proti tomuto žiaden zdravozmýšľajúci človek nič nenamietne. Človek je skutočne výnimočný uprostred stvorenstva. A je výnimočný tým, akú dôstojnosť dostal, pretože z nášho kresťanského pohľadu, náboženstva, vieme a ponímame, že Boh bol stvorený, že človek bol stvorený na Boží obraz a bol stvorený ako muž a žena. To znamená, pane biskupe, ja bych vás, prosím vás, přerušil. Je tam slyšet zřejmě z vedlejšího notebooku, je tam hrozně slyšet ten hlas do rádia a ruší to a není tomu pořádně rozumět. A je to škoda, protože to škoda. Ten váš profil je krásný, tak jestli tam... Nevím, čím to je, protože já mám zapnutý jedině svůj notebook a nič viacej. No, teď třeba jste mluvil a bylo to v pořádku. Teď to bylo čisté, ano. No. Takže nevíme, nějaké ozvy se tam. Pokračujte. Nebudeme vás rušit. Aha. No a je velmi jednoznačné, že podle opisu stvorení, tak jako je v knihe Genesis v té prvé kapitole, člověk má len mužskou alebo ženskou přirozenost. A je to tak kardinálné, že každá buňka muža je čistě mužská. Každá buňka v těle ženy je čisto ženská. A nie je možné ich zamieňať. To znamená, hneď už tu máme radikálne, by som povedal, stanovenie človeka ako takého, ako muža a ženy. A táto realita je vnímaná ľuďmi už mnoho tisíc rokov. Keď už pôrodné baby sú pri pôrode, boli kedysi, teraz už nie, tak jednoducho hneď ako sa narodilo dieťatko, tak oznamovali rodičom, či sa im narodil chlapček alebo dievča. Bolo to na základe ich vonkajšieho vizuálu. A bolo to jednoznačné. Nikdy sa neriešili takéto veci, ako sa riešia dnes. A celá táto vec, ktorá sa stala aj v Anglicku, je priamym útokom nielen proti nášmu Bohu Ježišovi Kristovi, ale vôbec proti úplne
základu ľudskej prirodzenosti a ľudskej identity ako takej. A teraz, aký je Boží postoj voči homosexualite a všetkým týmto sexuálnym perverzným zvrátenostiam LGBT skupiny a tak ďalej. To možno vidieť veľmi silne v prvej knihe Mojžišovej v 19. kapitole, kde sa rozoberá otázka Sodomy a Gomory. Sodoma a Gomora bola strestaná práve kvôli hriechu homosexuality. Okrem iných tzv. Sociálnych nespravodlivostí, no na prvom mieste kvôli realite sodomie, to znamená homosexuality ako také. A bola strestaná ohňom. Realita je taká, že vykopávky, ktoré sa i dnes je možné realizovať na tých územiach, kde existovali mesta Sodoma a Gomora, svedčia o tom, že v minulosti existovala katastrofa, ktorá zastihla tieto mesta. To bol ohnivý dážď, ktorý spôsobil totálnu likvidáciu týchto miest. Vlastne teplota povrchu zeme dosahovala takej výšky, že vlastne aj kamene zaplavili. A teraz tu je obraz Božieho hnevu voči tomuto hriechu. Dokonca v starom zákone za tento hriech bol trest smrti. V novom zákone nachádzame tieto slova, to je z Judovho listu v 7. verši. Tak aj Sodoma a Gomora a susedné mesta, ktoré tak isto smilnili a chodili za iným telom, tu sa má na mysli práve tá homosexualita, stali sa výstrahou a znášajú trest večného ohňa. Obdobne ukazuje vlastne na to aj prvý pápež, apoštol Peter vo svojom druhom liste, to je druhý list apoštola Petra, druhá kapitola od 6. verša. Aj mesta Sodomu a Gomoru odsúdil na zánik a obrátil ich na popola, tak dal príklad, čo čaká bezbožných. Vyslobodil však spravodlivého Lota, ktorého trápil výstredný život nemravníkov. Kým tento spravodlivý býval medzi nimi, trápilo jeho spravodlivú dušu, že musel deň čo deň počuť a vidieť ich nemravné skutky. Pán však vie vytrhnúť nábožných zo skúšky a nespravodlivých ponechať na deň súdu a na potrestanie. A to predovšetkým tých, ktorí sa ženú za nečistými žiadosťami tela a pohrdajú Pánu. To znamená, Biblia nám jasne svedčí, že postoj, by som povedal, veriacich kresťanov musí byť v zhode s Božím slovom veľmi radikálny a vyhranený. Takisto Biblia odsudzuje akékoľvek preobliekanie sa mužov na ženy alebo podobné transvestitov alebo podobné veci. To znamená, máme tu veľmi jasný postoj voči tejto oblasti. Ak dnes sa nájde nejaký profesor, ktorý chce urobiť trans z pána Ježiša, tak jednak sa dopúšťa ťažkého zločinu hanobenia kresťanskej viery, jednak sa dopúšťa ťažkého zločinu manipulácie a vlastne by som povedal lži voči historickej pravde, pretože Ježiš bol mužom, nebol nejaký trans, ako Božie slovo hovorí, a slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. Všetkým Židom v tom období, ktorí žili vlastne v časoch Ježíša Krista, bolo jasné, že Ježíš bol mužom a že pochádzal z rodiny Jozefa a Márie. A nikto o tom nepochyboval. A teraz prejdeme na tú realitu, o čo vlastne ide. Už v 60. rokoch začal veľmi silný proces. To bola sexuálna revolúcia s Kinseyho pokusmi, dokonca nielen na dospelých ľuďoch, nielen na mládeži, ale dokonca aj dojčatách. Kde on, budem priamy tak, ako to robil, kde sa dopúšťal ťažkého zločinu na malých dojčatách tým, že im vyvolával orgazmus a masturbovali. Deti upadali do ťažkého až drásajúceho šoku, a vlastne nemohli sa z toho spamätať. Tak takýto perverzný chlíp bol vzatý ako vzor pre oblasť sexuológie na počiatku vlastne 60. rokov. V tých istých 60. rokoch ale sa odohral aj druhý vatikánsky koncil. To spomeniem len ako mimochodom. Ktorý znamenal kardinálnu zmenu vo vnútri katolíckej cirkvi, no následne vplýval aj na to všetko, čo sa dialo potom po celom svete. V 70. rokoch dochádza k radikálnym zmenám. V 73.
homosexualita je vylúčená spomedzi psychických poruch v Spojených štátoch amerických. V 90. rokoch dochádza k tvorbe medzinárodných dokumentov podporujúcich LGBT a genderovú ideológiu. Keď si zoberieme len svetovú konferenciu OSN o ženách v Pekingu v roku 1995, tu feministky presadili jednu podstatnú vec. A to, že slovo pohlavie, po anglicky sex, bolo nahradené slovom gender. Gender pôvodne znamenalo vlastne slovesný rod, ale túto zmenili kvôli tomu, aby tam mohli vlastne pod to slovo dať akúkoľvek sexuálnu zvrátenosť. A to bol cieľ. A to už bolo v roku 95 v Pekingu. A cieľom bolo skutočne narušiť prirodzené a normálne ponímanie človeka s jeho mužskou a ženskou prirodzenosťou. Toto všetko má ale aj svoj ideologický základ. Aby sa dalo povedať, že takou ideologickou osobou bola Judith Butlerová, ktorá v roku 1990 vydala knihu, ktorej preklad ako názov, vlastne preklad názvu by bol Problémy s genderom, feminizmom a udrývaní identity. A už názov svedčí o tom, o čo jej išlo. Išlo o to, aby ona podrila doslova mužskú a ženskú identitu, podrila vzťah medzi mužom a ženou, podrila koniec koncov ponímanie človeka ako takého, prirodzený rodinný život, ktorý je medzi mužom a ženou a ich deťmi. A toto tu bolo vzaté ako vzor. A teraz to, čo už bolo použité, vlastne, čo som už do istej miery aj povedal, že čo svedčí proti tejto genderovej ideológii, ktorej základom je práve aj vyjadrenie toho anglického profesora. A to, že človek je buď muž, alebo žena. A rozmnožuje sa sexuálnym spojením. Lenže toto všetko je dané človeku od Boha. To znamená, on bol stvorený na Boží obraz ako muž a žena. Boh im dal do tela tú schopnosť, vlastne, aby sa reprodukovali, aby mohli priviesť na tento svet potomstvo. My veríme, že Boh požehnal tento vzťah, on ho skutočne požehnal a dal im moc skutočne, aby naplnili túto zem. Každá bunka v tele muža je mužská, každá bunka v tele ženy je ženská. Výsledky neurofyziologického výskumu ukazujú, že muži a ženy sa od prírody líšia a navzájem sa nám doplňujú. Tak, jestli jste, pane biskupe, skončil, tak já bych měl další problém. Já jsem se také dočetl, že původní žena Adama nebyla Eva, ale jakási Lilith, která byla stvořena stejně tak jako Adam, ale protože byla neposlušná, sexuálně nevázaná, a takže ji Bůh zavrhnul a stvořil Evu z Adamova žebra. Abych se vám přiznal, tak já až do této doby jsem se o existenci, a že prej to bylo napsáno v původní Bibli. Já jsem tu původní Bibli samozřejmě nečetl, četl jsem jenom Bible, které jsou vydané po roce 60, a tam se o té Lilith nepsalo vůbec nic. Teďka se to najednou vytáhlo. Víte o tom něco, nebo jak, kde se to najednou vzalo? Já o tom nevěděl do teďka, do této doby. Toto, co hovoríte, je len součástí té ideologické vojny, protože v Biblii nikdy nič takéhoto napísané nebylo. Je to podvrh, je to čistá manipulácia, je to kardinálna lož. Ako bez akýchkoľvek okolkov to môžem povedať priamo tak, ako som povedal. Takže takéto tvrdenia sú absolútnym nezmyslom, pretože Biblia je dosť dobre zdokumentovaná a bola prepisovaná veľmi starostrivo. Takže v Biblii sa nikdy nenachádzali takéto tvrdenia. Tieto tvrdenia sú výplodom vlastne novodobých ideológov, ktorých cieľom je skutočne rozrušiť kresťanstvo v jeho základoch. Spochybniť akýkoľvek článok viery kresťanstva a zničiť, by som povedal, no, rídzosť
a čistotu křesťanské víry jako také. Já bych jen k tomu řekla, že vlastně my jsme v době, kdy se relativizuje všechno. A v podstatě této relativizace využívají samozřejmě ti, kteří chtějí zničit lidský rod a křesťanství, tak to použijí a jak si to implementují tam, kde se jim to hodí. Tak přesně tak. Ano, to zničí. Možná, ještě bych měl na doplnění vlastně Gákošik, taký vzor ke toho všetkého, čo oni urobili v tých 90. rokoch, to bolo na prakticky celá séria dokumentov, ktoré prijala OSN, predtým to bola vlastne Európske hospodárske spoločenstvo, čo je dnešná Európska únia. To bola celá rada rezolúcií a deklarácií. Novšie, ktoré sú, tak je to napríklad tá rezolúcia 1728 Rady Európy, ktorá má názov diskriminácia na základe sexuálnej orientácie a gendernej identity. Ďalším takým dokumentom z roku 2013 je rezolúcia 1948 Boj proti diskriminácii na základe sexuálnej orientácie a rodovej identity, kde veľmi tvrdo vystupujú napríklad mimo iné proti Rusku za to, že vlastne rôzne mimovládne organizácie, ktoré v Rusku propagovali genderovú identitu a na tieto rôzne sexuálne zvrátenosti boli zaradené na zoznam zahraničných agentov. A tu už Rada Európy burcuje a snaží sa ako dovolávať tzv. Práv. Ďalším takým dokumentom je z roku 2010 štandardy pre sexuálnu výchovu v Európe. Je to regionálny úrad VHO pre Európu a BSGA. Presne, akože čo to je za... Je to federálne centrum pre zdravotnú výchovu. A na tu v tomto dokumente sú také zvrhlosti, ktoré by zatriasli každým normálnym človekom, ktorý by ich čítal. Pretože tam sa odporúča, aby deti masturbovali svoje deti už od dojčeneckého veku. Aby im hovorili o to, že si môžu vybrať, či chcú byť homosexuáli, bisexuáli alebo čokoľvek iné. A aby do nich vštepovali doslova genderové ponímanie sveta. Tu vidíme, že doslova tu máme celú legislatívnu bázu. Tu máme revolúciu zhora z medzinárodných organizácií, ktoré zastrešujú doslova tento útok proti ľudskej prirodzenosti, proti rodine. Veľmi povzbudzujúcim je to, čo sa odohralo prakticky v posledných dňoch v Rusku, keď ruská vláda prijala zákon o zákaze propagandy LGBT, pedofílie a zmeny pohlavia v reklamách, v knihách, v kinách, v masmédiách. A vlastne trest za šírenie takýchto informácií je od niekoľkých desiatok tisícov rubľov až po 10 miliónov rubľov. Prirodzene na nohy sa hneď postavili všetci tzv. Ochrancovia LGBT práv. Medzi nimi bol vlastne aj štátny sekretariát Spojených štátov amerických, ktorý pokrytecky vyzval Rusko, aby odvolalo tento zákon, pretože bude znamenať veľkú hrozbu pre ľudské práva. Ako priznám sa, mňa toto nesmierne potešilo, čo urobili v Rusku, pretože je to taký znak. Keby to urobila nejaká taká maličká republika, ako je napríklad Bhután, o ktorej mnohí ani nevedia, kde je situovaná na mape, tak asi by si to málo kto všimol. Ale keďže to urobila rozlohou najväčšia republika, to Federatívna republika Rusko, ktorý má konkrétny vplyv v celom svete, zrazu nastal veľký poplach. A zároveň je to aj veľmi dobrý signál, že sa tu našiel niekto, kto sa veľmi kardinálnym spôsobom postavil za prirodzené i kresťanské hodnoty. Za nemennú ľudskú prirodzenosť, mužskú, ženskú, za rodinný život, za výchovu detí. Pretože s týmto všetkým, čo tu spomíname, je to celý komplex. Pretože táto revolúcia, genderová revolúcia, organizovaná OSN, organizovaná UNICEF, Radou Európy, Európskou úniou a inými medzinárodnými organizáciami, má základný cieľ rozbiť rodinu, prevziať pod svoju kontrolu výchovu detí,
zničiť ponímanie ľudskej identity ako takej mužskej a ženskej a z ľudí urobiť otrokov akýkoľvek sexuálnych zvráteností. Toto sa deje na poli mediálnom, politickom, legislatívnom, ale deje sa to aj na poli vlastne akademickom, deje sa to v školách. Vlastne štátne programy, ktoré sú pre deti, sú už naplnené vlastne týmito diabolskými ideami, pretože inak ich ani nedokážem nazvať. A ja som vnímal ako veľmi dôležité to uviesť v súvislosti s týmto bohorúhavým gestom, ktorého sa dopustil prakticky ten profesor v Anglicku. Pretože je to skutočne vyhlásená vojna. Postupne vidíme, ako sú odstraňované z Európy všetky kresťanské symboly, všetky kresťanské morálne, duchovné princípy. A dnes siahajú kresťanom na to najposvetnejšie. Na osobu Ježíša Krista. V Španielsku. Napríklad vydali knihu pre deti, kde Ježíš bohorúhavo je zobrazovaný s prsiami. Ženskými prirodzením. No a toto je celá, by som povedal, vojna, ktorá je vyhlásená i kresťanstvu, ale i bežnému človeku, ktorý má prirodzený pohľad na seba, na svoju identitu, na rodinný život, na výchovu detí. Ano, určitě je to působení na ty nejzranitelnější, a sice na mladou generaci, na děti, kdy dochází doslova k mrzačení této generace. A můžeme se podívat, vy jste zmiňovali, i co se děje na školách, tak právě neziskovky, tak to neblaze působí. Neziskovka v rámci Jeden svět, to je nějaká ta idea, Jeden svět, nebo nezisková organizace, která se tak přímo jmenuje a která spadá pod Člověka v tísni. Takže vidíme, jak je to pro všechno provázané. A taky tady můžeme poukázat na pokrytectví politiků, protože právě teď se koná mistrovství světa ve fotbale v Kataru, což je země muslimská. A tam se samozřejmě nedodržují lidská práva. Oni mají Korán a řídí se Koránem. A jak je vidět, tak nikdo tam nekřičí, nebo všechno se dá uplatit, zatímco Rusko jim se svým zcela pochopitelnými nařízeními toho, že se nebude prosazovat zvrhlost nebo zvrhlosti, tak tady v Kataru je to všechno v pořádku, že to se přejde. A to jsem chtěla ukázat právě na to pokrytectví. Tak už jsme měli pokrytectví taky jako jedno z témat, ale později. Dobře, tak nemusíme pokračovat pokrytectví. Protože já bych rád, ono totiž na to, co jste říkal, pane biskupe Timotej, přímo navazuje i to, co se v současné době děje v církevních kruzích na Ukrajině. My jsme totiž byli svědky, že po roce 2014 se oddělila ukrajinská větev pravoslavné církve, která přestala být poplatná moskevskému patriarchátu a udělala si vlastní zákony, vlastní liturgie, vlastní v podstatě vlastní ty obřady a tak dále. Ti skutečně pravoslavní jsou tam pronásledovaní. Ale vy máte, pánové, a pán biskup Metoděj má s tím velké zkušenosti, tak ano. Bych vás poprosil, pane biskupe, kdybyste o tom pohovořil. Tak, to pokrytectví máme všude, že? Protože to je v našem srdci a pokud člověk nedělá pokání, snaží se milovat Krista, pravdu, tak je automaticky pokrytec. A to může být kdekoliv. A na té Ukrajině to je dost taková bolestná situace, protože tam teda došlo k vytvoření jakby takové národní ukrajinské církve, která by se oddělila od moskevského patriarchátu a která jako tak z principu na základě politického a ne spíš duchovního. No a situace tam je taková, že
jak jsme o tom mluvili, že oni teda podporují plně tu válku ze strany Ukrajiny. Samozřejmě, že Ruská pravoslavná církev v Rusku podporuje zase tu válku ze strany Ruska. Je vlastně takovým pro nás, dejme tomu, jakoby nezaujatým z boku, takovým bolestnou věcí vidět, že jedna i druhá strana je přesvědčena, že je práv v právu, že je spravedlivá ta její válka a že jako Bůh je na jejich straně. A nás to samozřejmě bolí, jak i vás, protože umírají lidé na jedné, druhé straně, vojáci většinou prakticky, kteří kteří jsou otcové rodin, kteří jsou synové a o tom se dá mnoho mluvit, proč to Bůh dopouští. Nakonec v tom všem my vidíme i takovou Bože milosrdenství, lásku k tomu, že člověk, když tam umírá na té frontě, tak si vzpomene na to nejpodstatnější, aby byl spasen, je schopen dělat potom třeba si uvědomit svoje hříchy, jak z jedné, z druhé strany. Tam my vidíme, samozřejmě, ta ukrajinská strana, ona není schopná v dané chvíli si připustit, přiznat, jak to opravdu bylo s tím Majdanem v 14. roku, jak to bylo s tím ATO, když tam vlastně jeli na východ bojovat proti vlastním, protože oni nesouhlasili s tím Majdanem, jak to bylo i v minulosti, jak to bylo s Banderou, jak to bylo s tím UPA, s tou genocidou na Volyni, že nikdy se to pokání nedělalo. Nejsou schopni si připustit to, že by celá ta válka byla inscenována Západem, konkrétně tými světovými elitami, či Amerikou, ale spíš elitami, že tam jde úplně o něco jiného, že vlastně Ukrajina jenom nástrojem a v podstatě, i když Rusko teda tam ty vojska jako uvedlo na tu Ukrajinu, tak v podstatě se brání proti tomu, že vlastně ten celý svět západní, ty elity chtějí to Rusko, prostě jim vadí z mnoha příčin, chtějí ho rozdělit, obkrást a hlavně jich vadí, což přiznali v tom senátě, že jim vadí to křesťanství v Rusku, že tam ještě, přestože tam je též bída s tou vírou, tak přece jenom v Rusku ty principy morální, jak už to i vidíme, že ten zákon přijali proti tomu genderu, proti tomu svinstvu celému, tak tam jde vidět, že v těch lidských, v ruské duši ještě je zachován vlastně ta křesťanská vlastně víra a křesťanské principy morálka a že to je vlastně taková záchrana pro celý svět. Ono to bylo i v ukrajinské duši, protože prakticky ty duše dvě, to jak by velmi jsou si blízké. Tato ruská duše, můžeme povědět, má stejný kořen, kyjevská Rus. No ale ukrajinská duše se to odřekla na tom Majdanu a přijala vlastně tu ideologii genderu, západu a toho všeho. No pro nás to je všechno bolestná věc, protože my jsme jako tak hluboce bytostně spjatí s těmi lidmi na Ukrajině. My máme rádi i ruský národ a nejraději bychom byli, kdyby jako ta válka skončila a oni národy dělali pokání, byli schopni si odpustit, uvidět každý svou chybu a aby se to obratilo proti těm elitám, kteří to zprovokovali a kteří vlastně tím sledují mimo jiné také i genocidu jeho slovanského národa jednoho i druhého. Takže těžko tam mluvit teďka s tím lidmi, dívejte, kdyby tam někdo třeba z věřících, jakýkoliv, tři římskokatolik, řeckokatolik, pravoslavný, kdyby na západní Ukrajině, možná i na východní teďka už, na západní řekli, že to je trochu jinak, než jak to v masmedích říkají, že to je sporné téma, že prostě to není tak jednoduché, že to může být dokonce i trochu naopak, tak ho jsou schopni zabít na ulicích přímo. Tam je takový, že taková nenávist, taková fanatismus a nikdo z církevních lidí nevyzývá jako k tomu, aby, tak jsme křesťané, tak u nás je podstata, je pravda, odpuštění, prostě
nakonec, víte, i učení církve je, že my můžeme vést obranou válku, ale jen tehdy, když ta válka má naděj na úspěch. A pokud vidíme, že to dojde k ještě většímu zlu, tak jsme povinni se nějak domluvit na nějakých kompromisech, na nějakém míru, ale aby prostě a na nějakém soužití. A Rusko to pořád nabízelo. My nic po vás nechcem, říkalo. My nechcem jenom, abyste byli anti-Rusko a aby to nebyl fašismus. Což tam byl, to jsme svědky toho. Takže to je, je to taková těžká věc. My se prakticky jenom modlíme za oba dva národy. Už víc nemůžeme. A samozřejmě tím trpíme, naši lidé tím trpí. Ale věříme, že to nakonec Bůh obratí k požehnání, protože vždycky tam v těch národech, kde nějak Bůh dopustil velké utrpení, ty lidé se nějak obnovili. To utrpení jako mění myšlení člověka, že potom najednou si uvědomí, co je podstatné v životě a i ta mládež teďka tam, my věříme, že se mění. Že vidí, že svět není takový jednoduchý a že je třeba se vracet tomu, těm základním lidským hodnotám. No tak toto všechno bych k tomu jenom pověděl. Já bych jenom ještě dodal, ono tam je nejhorší právě to, co jste zmínil, pane biskupe Metoději, že se staví církev, tatáž církev, jinak orientovaná politicky. Teďka nevím, jestli pod nátlakem, anebo jestli tomu opravdu ti věřící, teda ti biskupové, jejich věří, tě ukrajinské církve. Nebo jestli nejsou úplatní. Nebo jestli jsou úplatní, to nevíme, ale z historie víme, že přesně totéž se stávalo u katolické církve. Podívejme se na bitvu u Grunwaldu, kde stáli proti sobě křesťanští Poláci a křesťanští němečtí rytíři a řádu německých rytířů. A paradox, který já jsem v podstatě uváděl, když jsem o tom hovořil, tak před tou velkou bitvou se konala bohoslužba ve jménu Boha na jedné i na druhé straně současně. Tak jak to bylo? Jak to tedy tehdy bylo? Na čí straně byl Bůh? Víš, já bych tady ještě viděla jednu věc, a sice tu, že na Ukrajině, Ukrajinci mnozí, se cítí být potomky Bandery a opovrhují jiným národem. Považují se, že jsou něco lepšího. Oni považují Rusy, nebo dívají se na ně, jako na lidi druhé kategorie. Je tam nacismus. A to je ta příčina vlastně toho konfliktu, že takhle se to vygradovalo, protože Ukrajina uvěřila tomu a byla k tomu i naváděna. Tady to bylo vlastně všechno účelově vyprovokované, že ta Ukrajina vlastně se nevzpříčila proti nacismu, který tam začal bujet. Který ale právě tam církev by měla být ta, která se proti tomu postaví. Ale církev je úplatná a to víme už tak po celou historii církve, když se na to podíváme v různých etapách. Jak byste, pánové biskupové, ohodnotili to, že dokonce ta církev ukrajinská schvaluje, a to je na tomto strašné, protože jsou to křesťani, schvaluje vraždy lidí například v Chersonu, kteří jsou těma ukrajinskýma jednotkama označeny, že za doby přítomnosti ruské armády tak kolaborovali a oni třeba jenom si vzali od nich potravinovou pomoc. Ale to už, a za teď jsou vražděni. A ta církev ukrajinská tomu žehná místo, aby se proti tomu postavila. Jak je to, pánové biskupové, možné? To už ta církev ukrajinská, pravoslavná, ztratila veškeré boží, řekl bych, boží bázeň a dodržování zákonů Boha? Dívejte, to je složité. Biskup Timotej si připraví odpověď určitě a já bych chtěl povědět tak, tam je takové vymývání mozku, že samotní věřící, biskupové lidi, všichni, co jsou na Ukrajině, nemají dostup do informací. Oni jsou prostě informovaní tím, že ty Rusy, Hunové, prostě horší než nějaký Attila Bíš Boží,
tak že prostě znásilňují, zabijí, kradou, všechno možné, že vlastně to vůbec nedělají Ukrajinci, ale že to dělají prostě oni, no, i tu Buču, i plno jiných věcí. To znamená, že ta ukrajinská církev potom je postavena, my tu máme svaté prostě jako ukrajinské vojáky a máme tu zloduchy, kteří nemají žádné svědomí a to jsou Rusy. Tak to vnímají, oni nesmí jinak přemýšlet, kdyby jinak přemýšleli, tak budou trpět spolu vlastně tady s těmi, kteří nejsou ukrajinské národnosti. Takže oni mají takové informace, podle nich jednají. To je samozřejmě škoda. My víme, jak ta naše ukrajinská řeckokatolická církev, v které jsme byli a v které jsme potom oddělili, protože zradili oni Krista v dogmatických pravdách. Tak když byl ten Majdan, tak my jsme byli svědky, jak i lidé i na ten Majdan už nechtěli. A církev je nutila. Proč? Protože je tlačili Amerika, světové elity. A potom s tím ATO, oni už nechtěli bojovat proti svým vlastním tam východním tím Ukrajincům. A znovu je církev řecko-katolická nutila a Huzar přímo řekl, musíte jít bojovat, ta válka nesmí skončit. To je zrůdnost právě. A podobně i tady tato, že ta ukrajinská pravoslavna přijela tady tohoto ducha antikrista, tohoto ducha prostě, že musí být válka, musí být válka. A on to omlouvá, že to je spravedlivé a podobně. A to je, no, rozumíte, když se zradí Kristus, no tak je člověk jídáš. A když je jídáš, tak nemá žádné morální pravidla v sobě. A tak je schopen jakéhokoliv zločinu. A to je také důvod, proč ty elity chtějí prakticky satanizovat, to znamená skrze tu homosexualitu, pedofilii, já neznám, ty zoofilii, všechny ty zvrácenosti, co se propagují gender jedním slovem, že, protože oni ví, když lidé, mladí, starší, se otevřou tady těmto zvrácenostem, tak ztratí svědomí. A potom jich zmanipulujete, jak malých dětí. Prostě. Potom jim vykumujete mozek prostě i masmediami, potom jim dáte hesla, oni jsou schopni prostě vraždit, zabíjet, dělat jakékoliv zlo. Tak to je také jedna z těch příčin, proč takto oni chcou demoralizovat lidi, aby mohli takto s nima manipulovat. No, jsme tady viděli v dějinách mnohokrát. Tomu doplnil jednu takovou důležitou věc, že tam třeba vidět jistý proces, protože tu se hovorí o pravoslavné církvi na Ukrajině, ale tam jich je několik. A třeba rozlišovat velmi dobře mezi jednou a druhou, protože jinak vznikne jako, no, povedal by som, zmíšeme všetkých do jedného vreca, čo určitě by nebylo spravodlivé ani dobré. Ako existuje takzvaná pravoslavná církev Ukrajiny, PCU, ktorá bola vytvorená politicky, ideologicky, ktorú vytvorili prakticky svetové elity s pomocou konštantinopolského patriarchu Kirila, Kirila Bartolomeja. A táto církev na Ukrajine sa považuje za takzvanú, no, dá sa povedať ako keby v úvodzovkách štátnu, v tom zmysle, že bola vytvorená štátom, ktorá má odzrkadľovať ideologické, politické smerovanie Ukrajiny. Tak táto tu, áno, tam vlastne na nej visí všetka tá zodpovednosť za všetky tie veci, o ktorých ste hovorili. No potom je Ukrajinská pravoslávna církev, UPC, a to bolo Moskovského patriarchátu, ktorá je ale úplne iná od tej, ktorú som spomenul ako prvú. To sú dve rozdielne štruktúry. A táto Ukrajinská pravoslávna církev, i keď bola nútená k tomu, aby sa takzvane oddelila od moskovského patriarchátu, tak robili tak takzvane navonok z politických dôvodov, no majú vlastne vnútorné liturgické spoločenstvo s pravoslavnou cirkvou moskovského patriarchátu, ktorá je v Rusku. A teraz, v akom stave je táto cirkev, o ktorej teraz hovorím, ukrajinská pravoslavná cirkev? To je tá, ktorá dnes, akože, na ktorú si zasadlo SBU, špeciálne zložky, a napríklad len za posledných pár týždňov vlastne šacovali, doslova tam robili, by som povedal, jak sa to povie, preverovali doslova
kláštory, napríklad Kyjevo-Pečerskú lávru, ktorá je vlastne pod správou Ukrajinskej pravoslavnej cirkvi. Potom množstvo ďalších iných kláštorov, ktoré patria do tejto cirkvi, boli tiež preverovaní. A čo tam robilo SBU? Hľadalo tam ruských agentov, hľadalo tam známky nejakej spolupráce, kolaboracionizmu s Ruskom a podobné veci. To znamená, tam sú vyrábané rôzne, ako by som povedal, monst procesy aj proti tejto cirkvi. Takže je tu dobre rozlišovať tieto dve štruktúry, ktoré sú rozdielne a medzi sebou nemajú nič spoločné. Akože možno len tak na kraj, na margo veci. Oni dokonce dělali razy i v ženských klášterech a viděla jsem i takovou strašnou věc, že žoldáci, byli to prý polští žoldáci, pálili pravoslavné Bible. Tak jenom na dokreslení. Dokonce, keď našli nějakou literaturu, která byla v ruštině, ktorá vlastne takzvane šírila ruský svet alebo ruskú ideu, tak to všetko považovali za vlastne pomaly vlastizradu, v úvodzovkách hovorím, pomaly za vlastizradu a jednoducho všetko dávali do tej kategórie ako nepriatelia ukrajinského národa. Ten kláštor, ktorý ste spomenuli, tak to bolo na Zakarpati, to bol cyrilometodský kláštor ženský, kde robili presne túto raziu, šacovali celý kláštor. No, niečo podobné sme zažili prakticky aj my, keď robili previerky, keď nám na istý čas zobrali kláštory a podobné veci. Áno. Áno, známe to z vašich vyprávění a že ste si vlastne tím prošli těmito situacemi strašnými. Já bych se zeptal, vy máte určitě informace, protože jste tam dlouho žili, máte tam řadu přátel, kterými jste určitě ve spojení. Jak se na toto, protože vím o tom, že ukrajinský národ, stejně jako ruský národ, jsou poměrně hodně, řekl bych, věřící. Je tam větší počet věřících než jinde v Evropě a tak jak se oni dívají na to, že tam jedna část stejné církve pomalu chce vyvraždit tu druhou a ta druhá, ať nic neudělá, tak je perzekvovaná, dehonestovaná a vším možným způsobem v podstatě likvidovaná. Jak to vnímají prostí lidé? Oni to tam nemají jednoduchý, ale jak to vnímají, tenhle ten rozkol a rozpor mezi postaveními tohoté církve UCP a PCU, tedy Ukrajinské církve pravoslavné a pravoslavné církve Ukrajiny. Já si myslím, že ti, kteří neposlouchají masmedia, internet a podobné věci, tak mají na to asi stejný pohled jako vy. Ale většina poslouchá a tak mají takové myšlení jako Stepan Bandera. No, to, co jsme zažili s tou mediálnou kampaňou počas pandémie, tak dokázalo změnit postoje aj mezi rodinnými příbuznými. Ano, to je pravda. A častokrát proti sebe išli například manžel s manželkou, alebo rodiče a děti, alebo súrodenci mezi sebou, alebo kolegovia mezi sebou. Tí, kteří dlhé roky byli nejlepšími přáteli. A vlastne pokiaľ toto dokázala urobiť pandemická propaganda, o to viacej dokázala vlastne narobiť svoje ničivé diabolské dielo tá propaganda, ktorá už 8 rokov beží na Ukrajine. A to je, by som povedal, propaganda skutočne smrteľná a veľmi nebezpečná. No, to je, pro nich to je jednoduché teďka už, protože vemte si, že nevím, jestli mám správné informace, ale zdá se, že na ukrajinské straně už asi 400 tisíc mrtvých. A to je v každé rodině skoro nějaký ten člověk zemřel. A tam už potom se ztrácí objektivita. Tam prostě je, oni mi zabili syna, tatínka a tak dále, nenávidím, pomstím se. Takže tam už taková, bohužel, protože to křesťanství vinou církevní hierarchie nezakořenilo se v srdci člověka tam na Ukrajině, bylo jen takové povrchní, tak oni nejsou hlouběji schopni jako žít třeba tak, jak přesvatá Bohorodička, která jí zabili syna a ona nám odpustila, přijala nás za vlastní děti.
a bylo i mnoho svědectví třeba za druhé světové války, kdy Němci přišli a zabili děti, nějaké maminky, ženy tam v Rusku a ona odpustila k Němcům, protože měla křesťanskou víru. No toto bohužel, nevím, toto snad vidíme jedině u našich věřících, kteří jsou toho schopni. A jinak ty apostatiští toho schopni nejsou, protože jim vzali živý vztah ke Kristu. A bez živokra vztahu ke Kristu se nedá odpouštět, nedá se jít proti vlastní přirozenosti, nedá se milovat nepřátelé, nedá se ani vidět pravdu, ani se nechce vidět pravdu. Takže to je to... Ale ti lidé, kteří jako prošli tím našimi rekolekcemi, kteří nějak měli s náma jednotu, tak jsou schopni prostě tu pravdu milovat a vidět to objektivně. Jistě jich bolí, že třeba jim zabili někoho blízkého, nebo všechno to, co se děje, jich bolí, ale oni ví, oni vidí hlouběji tu celou skutečnost, vidí celou příčinu a vidí, že prostě jediné řešení je, že musíme dělat pokání všichni. Pánové, vrátíme se zpátky k nám do České republiky. Teďka minulý týden, v sobotu, v neděli, nebo v neděli, byla první adventní neděle. Zapalovaly se první svíce a já jsem se díval na mainstream. Dříve, ještě před takovými 10-15 lety, tak toho byly plné noviny, tak taky to bylo komerce, že jo, aby se tam něco prodalo. Ale teďka jsem vůbec nezaregistroval, že by ti skauti dělali to, že nosí tou štafetou to betlémské světlo, aby zapálili ten první symbolický adventní svíci. Jak vy vnímáte to, že se v podstatě od těch starodávných zažitých křesťanských tradic, které provázely naší civilizaci evropskou 2000 let, že se od nich teď tak razantně a rychle upouští? No, je to celý ten proces, by se dalo povedať, taký prevrat, který nastal vo vnútri katolíckej církvi už v tých 60. rokoch, čo som len veľmi okrajovo spomenul, pri tej chronológii toho, ako sa začala tá revolúcia proti i Bohu, proti kresťanským pravidlám, proti kresťanskej morálke, tak vlastne v tých 60. rokoch došlo takému hlbokému prevratu vo vnútri katolíckej církvi, kde katolická církev prijala úplne iné smerovanie ako to, ktoré jej bolo dané Bohom. A ona sa od toho radikálneho smeru, ktorý dal Boh, odvrátila. A výsledkom je práve to, čo dnes vnímame. Prečo Európa prestala byť kresťanskou? Dnes ju môžeme nazvať homosexuálom, dnes ju môžeme nazvať Sodomou a Gomorou, dnes môžeme nazvať kolektívny západ fekálnou jamou s plnou toxických odpadov. Môžeme ju nazvať rôznymi veľmi zlými prívlastkami. Ale prečo je taká? Pretože v skutočnosti katolická církev bola zvnútra infiltrovaná tými, ktorí takú Európu aj svet chceli. A to sú slobodní murári, to sú tie svetové elity, ktorí sa riadia diabolským princípom. A to je vzburou proti Bohu a nenávisťou voči Kristovi. A títo ľudia skutočne vlastne zaujali najvyššie pozície vo vnútri katolíckej církvy. Arcibiskup Karlo Maria Vigano vlastne túto mafiánsku spoločnosť nazýva Deep Church, to znamená tá hlbinná církev. A ktorú prirovnáva k tomu Deep State, ktorá je vlastne známa po celom svete, to je tá tieňová politika, ktorá alebo vláda, ktorá nebola nikým volená, ale robí všetko to zlo, ktoré vo svete vnímame. A teraz, keďže títo moci páni, ktorí s Bohom nemajú nič spoločné, Boha nikdy nepoznali, jeho zákon si nikdy necenili a nectili, sa dostali na najvyššie miesta v cirkvi, tak spôsobili prakticky to, čo vidíme. To znamená, oni nedovolili, aby tí, ktorí mali ešte zdravé postoje, ktorí boli skutočne tou cirkvou bojujúcou to na zemi, nedovolili im, aby chránili
nemenné kresťanské hodnoty, aby nedopustili šírenie genderovej ideológie, aby nedopustili ten ideologický prevrat v celom svete. Pretože tí infiltrovaní, oni mali zmapovaní všetkých tých, ktorí mohli niečo urobiť. A oni ich postupne likvidovali. K tejto tragédii došlo vo vnútri katolíckej cirkvi a teraz ju vnímame skutočne, s prepáčením mám na mysli cirkevnú hierarchiu, ako zdochynajúcu mrci. Jednoducho, reálne takto vyzerá. Pretože majú ducha kolaboracionizmu. Hovorili sme si o tom, čo svetové elity zaplánovali vlastne s tou genderovou ideológiou. A teraz si predstavte, že oni mali tú drzosť, že 5. februára, února 2014 vyzval výbor OSN pre práva detí Svätý stolec, aby katolická cirkev prehodnotila svoj odmietavý postoj k potratom, antikoncepcii, homosexuálnym manželstvám a predmanželskému sexu dospievajúcich. Dnes táto ich žiadosť v osobe Bergoglia, ktorý nie je pápežom, ale je uzurpátorom a s pápežským úradom nemá nič spoločné, no oficiálne takzvane zastáva úrad pápeža, tak v ňom oni našli svojho spolupracovníka, ktorý presne tieto ich požiadavky realizuje. A tam vidieť, aká silná je tá infiltrácia zvnútra cirkvi. To sú tí zradcovia, ktorí sa tvária, že sú Kristovi, ale oni nie sú Kristovi. To sú antikristovi. Pretože Božie slovo, Boh vždycky v histórii odsudzoval takýchto zvrhlíkov, takých, ktorí robili doslova vzbúru proti Bohu, proti jeho zákonu a proti jeho morálnym princípom. A používal Boh veľmi tvrdé, akože by som povedal, až vyjadrenia. Zoberme si len 4. kapitolu Jeremiáša, 22. verši. Nachádzame tieto slova. Veď môj ľud je prihlúpy, nepoznáva ma. Sú to sprostí synovia, pochopenia nemajú. Sú múdri na zločin a dobro robiť nevedia. Bohužiaľ, toto môžeme povedať o všetkých tých tzv. Kresťanských politikoch súčasných, v úvodzovkách kresťanských, pretože oni s Kristom, s cirkvou, s Božím slovom, s Božím zákonom nemajú nič spoločné, pretože robia pravý opak. A tu skutočne platí, že sú to, by som povedal, takí vyvrheli, ktorí nemajú s Bohom nič spoločné. Já bych si, pane biskupe, si dovolíte téma pokrytectví politiků, protože to je závažné téma, tak bych si ho nechal po přestávce, abychom to mohli rozvést. Já tady mám několik otázek na vás právě na toto téma. Já myslím si, že to je dosti důležité téma na to, abychom to mohli probrat v klidu a více času tomu věnovat. V pořádku. Takže my si teď dáme těch čtvrthodinku přestávky, pustíme si nádherné písně vašich sester. A zůstaňte prosím připojení a ve 8:45 si začneme povídat právě o tom bezostyšném pokrytectví politiku, co se týče víry. Ano? V pořádku. Takže za 4 hodinky se uslyšíme. Thank you.
pánové, je po přestávce a já se ptám, páni biskupové, jestli nás dobře slyšíte? Ano, počuji vás velmi dobře. Slyším vás. Takže ještě Výborně. Jednou dobrý večer. Dobrý večer. Tak a my jsme už to předem avizovali, jak se díváte na politiky, kteří se veřejně hlásí k tomu, že jsou křesťané, že jsou věřící a pak se chovají naprosto nekřesťansky, řekl bych zločinecky. A tehdy se, já jsem zažil před časem pana Kalouska, když byl ještě v parlamentu, kdy tam hovořil velmi ošklivě a někdo se ho ptal, co na to říká pán Bůh, když jste věřící. A on říkal, no tak se večer pomodlím a on mi odpustí. No já jsem si říkal, tak to nejsou věřící, to jsou pokrytci, kteří se hlásí k Bohu jenom, když se jim to hodí. Ale když se podle toho mají chovat, tak na něj zapomenou. Jak to vidíte vy? Místo dobrých slov rozdávají facky. Ano, ano. Tak v celé historii bylo vždycky vidět lidi, kteří s Bohem nemali nic společné, i keď se za něho schovávali. Ano. A Bůh voči týmto skupinám ľudí, ktorí boli dokonca z jeho vlastného národa, vyvoleného národa, ako to vidíme v starom zákone, veľmi tvrdo vystupoval skrze prorokov. A tak, ako som to už čítal predtým, vlastne nazývali ich veľmi tvrdo. Nazývali ich i pokrytcami, i hlupákmi, i sprostými, i tak ďalej. Kvôli tomu, že boli milovníkmi zločinov, no Boha nepoznali. Voči Bohu boli otočení šijou. To znamená, že sa odvrátili od Boha a nakláňali sa kadejakým modlám. A tam bolo vidieť aj tú zvrátenosť. V momente, keď sa človek oddelí od Boha, začne sa klaniať modlám, to znamená demonickým bytostiam, ktoré sú za nimi, automaticky v tom momente on stráca svedomie a začína sa dopúšťať ťažkých zločinov. U židovského národa se to prejavilo tak, napríklad, že keď odstúpili od Boha, no oni sa k nemu priznávali, oni hovorili, ty si náš Boh, Jeruzalém je naše mesto a chrám je našim chrámom. Keď niečo, tak vždycky vedeli, kam majú ísť. Ale v realite čo robili? Chodili do údolia Ben Hinoma, ktorý bol veľmi blízko Jeruzalema a tam vlastne obetovali svoje vlastné deti, hádzali ich do rozpálenej sochy Molocha a tam ich vlastne zaživa spaľovali. A Boh ich za toto veľmi tvrdo trestal a poukázal na ich strašné zločiny. Ale toto je presne obraz myslenia aj DNA tých politikov, ktorí sa dnes hlásia ku kresťanstvu, a sú to či v Českej republike alebo na Slovensku, ktorí spokojne ako na Slovensku nemajú problém ísť na púť do Šaštína, ale pritom robia také zvrátenosti, za ktoré by sa určite ani, by som povedal, niektorí nacisti z koncentračných táborov nehambili. A teraz Boh práve voči takýmto veľmi tvrdo vystupuje. No ukazuje na jednu dôležitú vec. Čo sa vlastne stalo? Že sklamali i kňazi, i proroci, i ľud. A vyjadruje to veľmi silným spôsobom. To je 5. kapitola Jeremiáša, 31. verš. Proroci prorokujú klamstvo a kňazi vládnu na vlastnú pésť. Môj ľud však má toto rád. Viete, keď sme boli na Ukrajine, tak sa nám stalo, že sme sa rozprávali s istými veriacimi grécko-katolíkmi, ktorí nás len tak nejak povrchne poznali a sme im ukazovali, ale pozrite sa, čo ten kňaz robí. A oni odpovedali, my vieme, že ten kňaz je svíňa. Ale je to naša svíňa a my si ju budeme krmiť. Hmm. A tam bolo vyjadrené to, by som povedal, stupídne a hlúpe myslenie istých ľudí, ktorí skutočne Boha nespoznali a s Bohom nemali nič spoločné. Keď raz apoštol Pavol hovoril k Židom, vysvetľoval im, aké je zvrátené to, čo oni robia. Je tam vlastne ukázané na to pokrytectvo, ktoré sa
ktoré sa vzťahuje na súčasných mnohých kresťanských politikov, česť výnimkám, ktorí tvrdo stoja za Božím zákonom a skutočne sa održia. No čo hovoril Pavol? Je to v liste Rimanov v 2. kapitole od 17. verša. Ty sa teda nazývaš Židom, spoliehaš sa na zákon, chváliš sa Bohom a poznáš vôľu. Poučený zákonom vieš posúdiť, čo je lepšie. Myslíš si, že si vodcom slepých, svetlom tých, čo sú vo tme, vychovávateľom nerozumných, učiteľom nedospelých, ktorý má v zákone stelesnenie poznania pravdy. Ty teda poučaš iného a sám sa neučíš. Hlásaš, že sa nesmie kradnúť a kradneš. Hovoríš, že neslobodno cudzoložiť a cudzoložíš. Ošklivíš si modly a vylupuješ chrámy. Chváliš sa zákonom a prestupovaním zákona znevažuješ Boha. Lebo pre vás sa pohania rúhajú Božiemu menu, ako je napísané. A skutočne mnohí ľudia, neveriaci, keď vidia takýchto politikov, ktorí sa bez akýchkoľvek okolkov prihlásia ku kresťanstvu alebo k viere, a dokonca tvrdia také nezmysly ako pán Kalousek, že jednoducho sa pomodlí a večer mu Boh odpustí, tak to je nám na teda poriadnom omyle. Pretože na to, aby mu Boh odpustil, najprv musí konať pokánie a napraviť všetky krivdy, ktorých on sa dopustil v politike. Vyznať ich ako svoj hriech, konať verejné pokánie, pretože verejne ich učinil, tak potom by mu Boh odpustil prirodzene, pretože Boh chce pokánie hriešníka. On nechce jeho smrť, on chce jeho život. A tu vidieť jednu vec, že práve kvôli takýmto ľuďom, takto nastaveným, ako vy ste uviedli ten príklad, sú to ľudia, kvôli ktorým sa pohania rúhajú Božiemu menu. A Božie meno je skutočne znesvecované takýmito ľuďmi. Keď zájdeme na Slovensko, Jezabel Čapútová, zoberme si Matoviča, zoberme si ďalších ako v tej aktívnej politickej scéne na Slovensku ako vládu. Mnohí z nich sa nahlásili k kresťanstvu. No v skutočnosti nemali žiadne škrupule dopustiť sa tej najväčšej tyranie počas pandemického obdobia. Dopustiť sa tých najväčších zločinov i voči Bohu, i voči ľuďom. A pritom sa hlásia ku kresťanstvu. Ale ja sa pýtam, a aký môžu byť, keď vo Vatikáne sedí Bergoglio a on realizuje akúkoľvek agendu, ktorú hlásajú svetové elity. Či je to agenda 2030, či je to LGBT agenda, či je to migračná agenda, či je to čokoľvek iné, či Green Deal, alebo čokoľvek iné. To všetko hlása aj Bergoglio. Potom takíto politici, ktorí sa hlásia k takémuto druhu katolíctva, v úvodzovkách katolíctva, tak potom nemôžu byť iní. Musia byť takí istí zločinci, ako je Bergoglio. Oni sa k takémuto takzvanému kresťanstvu katolíckému hlásia. Lenže toto nemá nič spoločné ani s kresťanstvom, ani s katolickou vierou. Skutočný obraz pravého kresťanského života to sú svätci. Máme životopis svätých. To sú skutočne Boží hrdinovia. A Boh veľmi radikálnym spôsobom hovorí týmto dnes na Bohu. Pokáním je, keď vy sa zastanete práva sirotky, vdovy, utláčaného, jedeného. A teraz vidí, že všetci títo takí pokryteckí politici, ktorí sa hlásia k kresťanstvu a niekomu všetkému, tak robia pravý. Oni sú kolaboracionisti svetových elít. Oni sa dopúšťajú tých najťažších zločinov. A s týmito Boh nemá nič spoločné. Jedného dňa pred Božím súdom budú stáť a budú odsúdení na večné muky, na večné zatratenie, pokiaľ nebudú tu na zemi konať pokánie z tých všetkých zločinov, ktorých sa voči Bohu a voči viere pustili, aj voči ľudí. Má k tomuto tématu pán biskup Metoděj nejakú připomínku, prosím? Tak ohledně toho odpuštění to pěkně pověděl biskup Timotej, že Bůh je ochoten každému z nás odpustit. On přece na nás umřel na kříži, ale podmínka odpuštění je, že lituji a že se to snažím napravit a změnit svůj život. Pokud toto kdokoliv učiní, tak Bůh slibuje odpuštění. Ale pokud ne, tak není odpuštění. A potom, dívejte, tento
problém, že je mezi politiky, mezi církevní hierarchii, že jsou zrádci, to bylo za všechny období existence církve asi od toho 4. století. A teďka se to strašně vykulminovalo do takové úplně až pohádky, že to je až nemožné, že prostě nenajde se nikdo, kdo by tu pravdu zastával. Předtím to bylo takové smíšené. A proč to bylo? Do toho 4. století křesťanství bylo pronásledované. Být křesťanem, to bylo tak na půl, že už je mrtvý. Že ho prostě zabijí, zavraždí, že bude mučedník. To byl pohanský svět a křesťanství bylo pronásledované. Každý si rozmyslel, jestli chce milovat Krista, anebo ne. A tento opravdu byl křesťanem, byl upřímný křesťan. Byl ochoten ten život za Krista dát. To nebyli vychytrálí prostě, kteří na oko jenom věřili. Ediktem Mediolánským ve 4. století vlastně císař Konstantin dal svobodu křesťanství a nejen svobodu, on se sám stal křesťanem, prakticky udělal křesťanství státním náboženstvím. A hned po této věci prostě se do křesťanství nahnuli, kdo chtěl být v politice, kdo chtěl být, mít nějaký úřad, kdo chtěl ve státě, tak hned byl křesťan. Ale on v srdci křesťan nebyl. On nemiloval Ježíše, on mě ho neuvěřil. On jenom to udělal proto, že aby měl nějaký ten úřad. A taky mezi biskupy, mezi kněze, mezi politiky se dostali lidé, takzvaní křesťany, kteří křesťané nejsou. A poštol Pavel o tom píše, jako když ještě byl křesťanský pronásledované a už tehdy byly problémy a říkal, píše poštol Pavel křesťanům, že pokud někdo se vydává za bratra, říká, že je bratr, to znamená křesťan, a nechová se jako bratr, jako křesťan, s takovým ani nejeste. Že on měl velmi takovou radikální k tomu postoj, že pokud někdo veřejně jako svým životem, slovy, jednáním popírá podstatu křesťanství, tak s takovým ostatním křesťané, praví křesťané, nemají ani jest, ani si ruku podat. To asi všechno. Tak a máme tady dotazy, já jenom předávám co Soně. Tak se podívám. No, děkuju. Podíváme se na první SMS-ku, kterou tady máme. Dobrý večer, vážené Svobodné rádio a vážení páni biskupové. Děkuji za dnešní krásný pořad. Je radost konečně slyšet pány biskupy. Dotaz. Velitel čečenského pluku opakovaně říká, že oni jako muslimové bojují po boku pravoslavných ruských vojáků proto, že jsou vojsko Isusa Krista, tedy Jezusa Krista, proti antikristovi a satanismu, který ovládl Ukrajinu. Děkuji za odpověď, přeji krásný večer a děkuji za vaši práci. Paní Zuzana píše. Děkujeme moc krát za SMS. Takže prosím. Tak pánové. Tak asi měla na mysli pana Kadyrova. Ano. Ale my jsme neslyšeli o takovém tvrzení. Oni bojují jako s Ruskem, protože jsou součástí Ruska. A oni jako vidí tady tento problém toho fašismu takového na Ukrajině a také vidí, že to není problém, že vlastně kdyby nebylo těch světových elit, satanistů, tyto muslimové to chápou, že tyto světoví prostě svobodní zednáři, že to jsou satanisté, že oni jdou jako tak velmi tvrdě proti lidstvu jak takovému, tak oni vidí, že to oni zinscenovali tuto válku a oni jsou zatím a že bohužel Ukrajina se stala jen takovou, je podvedena, stala se nástrojem. No a tak proto jako oni, ty muslimové, jako se snaží bojovat po boku těch pravoslavných. Jak to tam vypadá, jak to je ve skutečnosti, nakolik to všechno je, to neumíme posoudit. No. Tak to, takovou mám jenom obraz o tom, takový letní, co jsem tak
vnímá. Dobře, máme tady další SMS-ku, jenom chvilinku, až to Vladimír otevře, protože technika je technika. Tak a už je to tady. Krásný dotaz. Dobrý večer. Prosím pány biskupy, jestli by mohli povědět nějaký příběh ze života otce patriarchy Eliáše. Děkuji, posluchačka Vlasta. Také děkujeme za dotaz. Si myslím, že by mohl biskup Metoděj, protože bol s patriarchom Eliášom oveľa viacej rokov ako ja. Tak možno, že vyberie nejaký taký vhodný. Zaskočili. No, už nejsem pripraven, ale tak povím dva. Jeden o takovém zázraku, nebo dva zázraky a potom o takovém osobní zkušenosti. No, byl jsem svědkem toho, takové často na to vzpomínám, a to bylo za komunismu. Modlili jsme se, mládež tam k němu jezdila vždycky na sobotu, neděli, modlili jsme se v kostele před svatostánkem a druhý den chtěl otec patriarcha, tehdy ještě jako kněz Antonín, jet, někam jsme měli s ním jet, navštívit nějakého jeho kamaráda, kněze se mi zdá, a nebyla nikde benzín. Byly velké fronty na benzín, už to nevím ani proč to bylo. A tak jsme se modlili před svatostánkem a prosili jsme Pana Ježíše, aby nám nějak pomohl, protože v nádrži už tež benzín nebyl a koupit se nedal, tam byly kilometr fronta nebo kolik. No a tak jsme se modlili svatou hodinu, to je od 8 do 9. No a on v polovině hodiny odešel. Potom se vrátil, domodlil se, dal nám požehnání v 9 hodin, jak my vždycky dáváme v 9 hodin požehnání všem, kdo se modlí tu svatou hodinu. A potom nám říká takovou zkušenost. Já jsem se modlil a najednou jsem slyšel vnitřní hlas, vyjdi před kostel. No, tak jsem vyšel před kostel a potom jsem slyšel vnitřně, vidí tam za roh toho domu. Šel za roh a tam stál jeden pán, druhým si povídali a jeden měl v ruce kanistr a říkal, je otče, dobře, že vás vidím, já mám tu navíc kanistr benzínu, nahoru ho nechcete. Takže to bylo takové pozbuzení, tak jsme získali kanistr benzínu a mohli jsme druhý den jet za tím kamarádem. Potom bylo takové pro mě dojemné, to jsme byli na Ukrajině, tam ty sestry v tom kláštere sester, oni měli starou představenou, která je tak chránila ty sestry před tými, tehdy jsme byli ještě v struktuře těch apostatických, že jsme se neoddělili, ale už tehdy byl takový tlak na ně a nechtěli jim dát se modlit, pořád, aby jenom tam pletli svetry, pracovali jenom, aby se nemodlili a nebojovali za vlastně za ty duše. A ta sestra představená, stará ještě z podzemí, za komunismu, která byla, tak je tak nějak chránila a hlavně byla na straně otce patriarchy a jako tak, to bylo důležité, aby žila. A ona umřela. A sestry byly z toho zdrcené, my jsme nevěděli, co otec patriarch řekl, abychom se kolební jsme obstoupili a teďka jsme, on se začal modlit a říkal, vy se tež modlete, vzývejte jméno Ježíšovo. A tak jsme se tak asi 10 minut modlili a ona se probrala a usmala se a řekla, a vy jste si myslí, že já už umřu a Bůh mě ještě poslal zpátky. Tak to je hezky. Tak to bylo takové, a potom bylo takové ještě pěkná zkušenost, jedna sestra dostala leukomii a umírala. A oni tam v té nemocnici na nich dělali pokusy, dávali jim silné chemoterapie a všichni už ty, co byli na pokoji, s ním už umřeli, vykrváceli. No a teďka byl tu ten noc, měla i ta sestra umřít, protože už prakticky v tom všichni to věděli, že už je konec. A, no a teďka se stalo, že otec patriarch se s tím nesmířil. My jsme mysleli, tak umře, půjde do nebe. Ona měla čistou duši, byla boží člověk, tak půjde do nebe, bude už tam šťastná. On božího vnuknutí v ním se s tím nesmířil a celou noc klekl před svatostánek. Ano, a celou noc se modlil a ráno ta sestra byla živá a byla uzdravena. Tak to bylo takové, doteďka žije, má velkou sílu, nosí pytle s bramborem, takže je to takové úžasné. A potom osobní zkušenost jsem měl takovou
zvláštní jeho takovou pokorou, trpělivosti. Když jsem se obrátil, to jsem měl 19 let, to jsem byl, že sotva takový, jsem moc toho Bohu ještě nevěděl, tak jsem si, prostě to bylo zvláštní, taková, jak člověk, když jde za Kristem, jak se musí zbavovat různých prostě i démonů, i temnoty, a otec patřil na takovou trpělivost, půjčil mi knížku Katechismus od Spirága a já jsem ho četl a potom nějak přišla myšlenka, potom on asi ho potřeboval, aby ho vrátil, ale já jsem byl přesvědčen, že jsem si to půjčil od dědečka. No ale on říkal, ne, to jsem ti já dal. No ale já jsem byl opravdu upřímně přesvědčen, že od dědečka. To byl takový, jakby démon ještě na mě, protože já jsem, když jsem se ještě doobrácel, tak jsem tatínkovi kradl peníze na jídlo, na různé věci, abych kamarádům rozdával a tak ten duch asi takového toho takový na mě byl a on tak hned odejde. No a tak otec patriarcha, on tak trpělivě se na mě podíval, viděl, že mě drží nějaký duch, že mě jako nějaké slepoty, no tak to nechal tak a jenže modlil se, no a mě potom při konci dne, večer, najednou to ode mě odešla taková temnota, protože on se modlil, aby ten duch odstoupil. On odešel ode mě, já jsem si uvěděl, že já jsem ho nemohl od dědečka půjčit, to je on tak to tam neměl, nebo takto a tak jsem jen přišel, však to je váš, já jsem byl úplně pomatený. A mě bylo jako velmi jako pozbudivé pro mě ta jeho trpělivost, ta jeho taková pokora, že on hned to ne, jako mohl třeba nějakým způsobem to dokázat. A on pokojně se modlil a trpělivě věděl, že ti novoobrácení mají ještě plno chyb, plno temnot, plno takových svojich pohledů, nebo ještě drží mnoho toho ze světa, a i nechtěně, upřímně, že no a modlil se a ten duch odešel a já jsem potom to uviděl a to, jako mě na tom to hodně pozbuzuje do dneška, že my furt všichni potřebujeme společenství. Že my všichni potřebujeme prostě bratry a protože člověk sám, i když je třeba již dlouho po obrácení, tak bez toho společenství ho vždycky nějaký ten démon může podvést a on má nějakou sugestii, nějaký pohled, nějaký prostě chybu. Ale společenství mu pomáhá, aby byl ve světle, aby nebyl v takových omylech, v takových nějakých, protože sám člověk je ovlivnitelný. Musí dát pořád pokání, musí pořád být v pravdě a to nevždycky se daří ve společenství. Tak, takovou, to si pamatuju na něho, to si jako vážím a vždycky na to vzpomínám tady na tyto věci v tom mém duchovním životě, abych byl takový pokorný a uvědomoval si, kdo jsem a že potřebují bratry společenství a jejich modlitbu. Krásně jste to řekl, pane biskupe Metoději. A já budu pokračovat v SMS-kách. Máme tady další SMS-ku. Dobrý večer vám všem milým. Co říkáte na nedávný pokus Evropské unie o případné zrušení křesťanských Vánoc? Já sice nejsem věřící, ale přesto jsem přesvědčená, že křesťanství je přirozenou součástí života člověka. Vždyť desatero jsou v podstatě morální hodnoty, lidskost a vzájemnost a také svědomí. Bez toho není člověk člověkem. Tak mě doma vychovali. Děkuji vám pro mne dnes za pro mne dnes velice přínosný pořad. Příjemný večer přeje Hanka Molitorisová z Prahy. Takže prosím. Tam nebyl dotaz. Nevím, jestli. Tak podívej se, Vladimíre, ještě na další SMSky. Bylo to hezké. Takže ještě tady máme několik jich tady máme, budu číst dál tedy. Dobrý večer, chcel by som se spýtať otcou biskupou, aby vysvětlili mobilizaci jednotlivých národů prostřednictvím modlitbového zápasu, který tak často opisuju na svojich webových stránkách posluchač zo Slovenska. Tak vlastně ještě počas komunismu patriarch Eliáš, právě toto je taky jako velký boží zázrak, který mu Bůh dal. Vlastně zorganizoval modlitbové skupinky a to bylo vždycky takých 23 lidí a každý z nich si zobral jednu hodinu dňa. Tak se pokrylo 23 hodin dňa. A jedna hodinka od 8 hodiny večera do 9 byla spoločná. To znamená tam, kde kto bol, v tu hodinu od 8 do 9 sa modlil.
Keď vznikli 4 takéto modlitbové skupinky, tak bolo možné pokryť celý mesiac, pretože alebo vykryť celý ten čas a tieto 4 skupinky sa striedali vždycky po 7 dňoch. No a vlastne každý si zobral tú svoju hodinu modlitbovej stráže. A na tejto hodine on zýval Božie meno a predkladal mu konkrétnu prosbu, úmysel. To znamená, vždycky na začiatku modlitbovej stráže sa vylosoval úmysel, za čo sa modlilo. Keď vlastne Padre Argeliáš, na ten čas ešte otec Antonín, zostavoval túto modlitbovú stráž, tak aj jeho úmysel bol veľmi jasný, pretože na ten čas v Českej republike chýbali biskupy, cirkev bola rozbitá a vlastne to boli základné také úmysly, aby Boh dal nových biskupov, ktorí by posvedcovali vlastne tento národ jedno s druhým. Veľmi krátky čas po prakticky takých intenzívnych modlitbách došlo aj k tomu, že v podstate padol komunizmus, potom boli aj obnovené tie biskupské úrady, jednoducho boli vysvetení noví biskupy. Na dnešný deň vidíme ale, koľký z nich a akým smerom tiahli. No a tá mobilizácia pre všetky národy je v tom, aby vznikali práve takéto modlitbové skupinky. Sú to tí, ktorí budú bdieť na modlitbách. Pretože táto vojna, ktorá dnes je vo svete, ktorú spomenula aj tá pani v predchádzajúcej SMS-ke, táto vojna navonok sa prejavuje konkrétnymi spôsobmi. To znamená to rúhavé gesto toho profesora v Anglicku, potom to snaha zrušiť vianočné sviatky a tak ďalej. To vystúpenie v Brne, v divadle a množstvo takýchto vecí, ktoré sú veľmi bolestné pre kresťanov. Ale koreň je duchovný, pretože za tým všetkým stojí diabol a doslova ľudia, ktorí mu slúžia. A oni tieto veci len navonok organizujú. A vlastne víťazstvo v tomto boji proti týmto systémom je možné skutočne získať na prvom mieste len skrze modlitbu. Pretože boj je duchovný proti mocnostiam, temnotám, démonom, ktorí toto všetko organizujú. Takže vyzývame aj poslucháčov, všetkých ľudí dobrých aj vôle, aby boli ochotní sa zapojiť do takejto modlitbovej stráže a skutočne môžete začať aj vy sami nájsť 23 známych, zorganizovať si takúto skupinku. Každý z nich si zoberiete jednu hodinu dňa a počas 7 dní v mesiaci sa budete modliť tú svoju hodinku plus od 8 do 9 večer. A potom vlastne na ten po 3 voľných týždňoch znovu príde týždeň, ktorý patrí vám. Tak je to nastavené, aby vlastne mohli byť 4 také skupinky a vykryli tak prakticky jeden mesiac. Takže skúsenosti s tou modlitbou sú veľké, pretože úmysly, ako každá skupinka si vylosovala, vždycky vylosuje nejaký iný. A je s tým spojené strašne veľa takých znamení, zázrakov, ktoré Boh dal skrze práve tú modlitbu tých ľudí, ktorí boli ochotní obetovať svoj čas. Vlastne obetovať čas Bohu. My by sme mali Bohu obetovať vlastne ten jeden desiatok času. A to je jen takmer 2,5 hodiny. A ide o to, aby každý deň sme posvedcovali Bohu čas. Aby sme mohli si prečítať Božie slovo, životy svätých. Aby sme mohli prijímať do svojho srdca Boží zákon. Aby sme mohli meniť svoje myslenie. Aby z nás neboli pokrytci takí, o akých sme hovorili, ale aby sme boli tí, ktorí prijali Ježíša Krista, ktorí uverili v jeho meno a ktorí sa narodili z Boha. Pretože toto sú praví kresťania, ktorí prijali Ježíša, uverili v jeho meno a narodili sa z Boha. A narodiť sa z Boha, to znamená skutočne zmeniť svoje myslenie. To znamená prijať do svojho srdca v plnosti ten Boží zákon, tie 10 Božích prikázaní. A on je tam vložený, ako to spomenula aj predchádzajúca mňa poslucháčka. Skutočne každý človek má v svojom srdci ten Boží zákon. Je už len otázkou, či sa usiluje podľa neho žiť, alebo nie. Ano, této autoritě, tedy Bohu, bychom opravdu měli věnovat svůj čas a pokoru, která lidem chybí. Mám tady další dotaz. Dobrý večer. Mal by som otázku. To tady zmizelo.
Tak už to mám. Mal by som otázku na pánov biskupov. Dopočul som sa, že vraj existuje 64 napísaných evangelií, ale len 4 sú v Bibli. Počuli ste už o tom, prípadne ako môžeme, ako hľadajúci veriaci, vedieť správne rozlišiť aj takéto informácie? Ďakujem, poslucháč Roman. Ďakujeme za dotaz. Tak evangelium je především Boží slovo a je opravdu jsou jenom 4 evangelia a ty ostatní to nejsou evangelia, to jsou nějaké, buď to je vymysl, anebo apokryfy to jsou. Takže to je prostě, že to nemá tu hodnotu Božího slova. Hodnotu Božího slova má to tehdy, když to napsal apoštol, anebo někdo z jeho blízkých spolupracovníků, to znamená třeba Marek anebo Lukáš. Lukáš psal s Pavlem a Marek s Petrem apoštolem. Protože apoštole vlastně měli od Pána Ježíše tu neomylnost v oblasti víry a mravu. To znamená, když psal apoštol, když učil ohledně víry a mravu, tak to, co on předkládal, to bylo vlastně Boží zjevení, Bůh skrze něho mluvil a chránil, aby se nepovědělo něco, nějakou herezi nebo nějaký omyl, nějaký blud. Předkládal se čistě slovo Boží, které vlastně má moc člověka spasit, mu odpustit hříchy, změnit život. To slovo Boží je vlastně Bůh sám. No a my víme, že církev vlastně dala jak kanon, dala jako takovou dogmu, po prověření samozřejmě, že jsou jenom 4 pravá evangelia, v kterých je nám zjeveno vlastně učení Ježíše Krista a jeho život, jeho skutky. No a člověk, aby mohl vlastně číst evangelium a přijat ho, tak musí se obrátit na Ježíše, odevzdat mu svůj život, vlastně přijmout odpuštění a přijmout jeho Ducha Svatého, stát se spaseným, aby Kristus žil v nás a potom Duch Svatý vlastně nám to Boží slovo nám bude i vysvětlovat a ukazovat, abychom ho správně chápali a dal nám i sílu žít a realizovat. No a spíš, abych tak řekl, buďte více takovým těm fantastickým novinám, to je přece hloupost, že po 2000 letech najednou se tu něco objevuje a všechno to směřuje k tomu, aby lidem se vzalo to pravé Boží slovo, které má moc odpustit hříchy a spasit člověka. Dobře. Máme tady další SMSku. Dobrý večer, vážení ve studiu i hosté. Poslouchám například o těch typu Kalousek a nedá mi to zeptat se, zda znáte z KDU ČSL toho, promiňte mi ten výraz, ale slušnější pro takového v uvozovkách křesťana nemám. Toho dobytka Bartoška, válečného štváče, nenávistného jedince, tu reklamu na darebáka, kdy znám mnoho lidí, kteří jsou nevěřící, ale myslím, že v oku Boha mnohem cennější než takový ničema. Jirka z Pardubic. Tak jako já sám, jako přiznám se, že nevím přesně, o koho se jedná, jako že to mi určitě odpustíte. Ale je to přesně to, o čem jsme se rozprávali, že znakom pravého křesťanstva je skutečně jeho osobné poznání Ježíša Krista. A to, že jeho srdce i jeho život je premeněný, to znamená, že je v shodě s Božím zákonem. Protože Boží slovo a Ježíš sám povedal, kdo má miluje, bude zachovávat moje přikázání. To znamená, ak někdo o sebe tvrdí, že je kresťan a pritom se dopúšťa lumpáre, no tak s Kristom nemá nic spoločné. Jednoducho, tento člověk se rúha Bohu
na zároveň spôsobuje mnohé krivdy ľuďom. Človek, ktorý úprimne miluje Boží zákon a usiluje sa podľa neho žiť. Jedna vec je, že každý z nás zhrešil, ako hovorí Božie slovo. Ale dôležitá vec je, aby každý sa naučil vlastne, kto miluje Krista, poznávať pravdu o sebe, o svojom hriechu. Aby ho dokázal vyznať Bohu. Aby ho dokázal oľutovať. Aby dokázal napraviť potom danú chybu. Aby potom skutočne presadzoval vo svojom živote Boží zákon. A pokiaľ sú takí pokrytci, ktorí zneužívajú Božie meno, prikrývajú sa kresťanstvom a pritom dopúšťajú sa lumpáreň, priznám sa, poviem vám, nezávidím ich stav. Pretože keď príde Boží súd a nájde ich v takomto stave, tak títo ľudia budú zavrhnutí a stratení. Prirodzene, ak nevykonajú pokánie. No, asi toľko k tomu. Takže ja děkuji. Máme tady další SMS-ku. Zdravím vás všechny do Svobodného rádia a vaše milé hosty. Mám otázku, co mám dělat, abych byla spasena a šla do nebe. Děkuji, posluchačka z Boravy. Tak, co dělat, abych byl spasen? To pověděl mladík panu Ježíši a on mu pověděl, že přikázání znáš, tak je zachovávej. Ale já bych toto trošku rozvedl, aby člověk byl spasen, tak v dané situaci dneska je třeba, aby se obrátil na Krista a uvěřil v něho a přijal ho jak svého pána spasitele. By mu dal své hříchy a přijal odpuštění. To je takový první krok, ale to nestačí v dnešní době, protože jak my o tom mluvíme, abych nebyl jakby křesťan, který je ale pokrytec, tak já musím žít jak křesťan a k tomu vlastně potřebuji, abych znal Boží slovo. To znamená, když se chceš spasit, tak musíš uvěřit v Ježíše a potom číst jeho slovo, písmo svaté, aspoň nový zákon, aby znal, co Ježíš učí, co po tobě chce, jakby, co je hřích, co je dobro, co je zlo a potom, aby znal z jeho zákonního slova. A potom z Boží pomoci ten zákon dodržovat. Když budem padat, zpočátku samozřejmě více, potom méně by to mělo být, tak Bůh nám odpouští, pokud děláme upřímné pokání. A teďka ale to také, abych byl spasen, tak znovu potřebuji, také jsme o tom mluvili, to společenství, modlitbu a společenství. Bez modlitby nedostanu sílu ty přikázání zachovávat. A bez společenství mě ďábel v tom světě úplně rozerve na kousky, mě podvede. Takže co dělat, abych byl spasen? Uvěřit v Ježíše, číst písmo svaté a věřit mu jak malé dítě. Mít společenství, křesťanům, s kterým se budu scházet a modlit a potom i sám se modlit aspoň ty 2 hodiny denně, ty 2,5, ten desátek Bohu dávat. V té chvíli mám zabezpečené vlastně i podmínky i k tomu, abych zůstal Ježíši věrný a abych byl potom spasen, když zemřu, abych přišel do nebe. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, já vás moc zdravím, zdravím vaše hosty. Já bych měl na ně takový jakoby zvláštní jako dotaz, ale to bych moc mě zajímá. Já bych chtěl vašich vážených hostů jako zeptat, jak to vůbec staví církev k možné existenci nemocenských civilizací a nějakým způsobem vlastně Bůh a jakoby to vlastně jako bytosti, jestli nějakým způsobem to jakoby úplně jako vylučuje, anebo v případě, pokud byste se jako potvrdili určitá fakta nebo jako důkazy o jejich existenci, jak by se potom tomu církev třeba postavila, třeba jako ve smyslu i třeba ve stavu v Bibli a podobně. To mě docela zajímalo. Děkuju moc a přeju hezký večer. Vám taky děkujeme za zavolání. Zdravím. Prosím, pánové. Ja sa sám za seba priznám, že som málo čo z toho počul a bolo to veľmi útržkovité, takže ani neviem podstatu otázky. Že... Ja som slyšel dobře. Podstata otázky je, jak se písmo nebo Bůh dívá na iné mimozemské civilizace, jestli existují, nebo kdyby se jako objevili, co bychom k tomu řekli. Mimozemský život? Tak,
Písmo svaté a Bůh se k tomu staví velmi dětsky a jednoduše. Oni neexistují a nemohou existovat. A to, co lidé, buď to jsou to podvody, anebo je to zkušenost, ano, z duchy, z démony, který se tak představují jako nějací tam mimozemšťané a marťané a mluví, komunikují s lidmi. No, takže pokud někdo má svůj zkušenost, tak by měl se to odříct a dělat z toho pokání, protože měl zkušenost vlastně se světem temnoty. A to, že Bůh vylučuje i písmo svaté existenci mimozemšťanů. To je odpověď taková krátká. Máme tady další dotaz. Vážení páni biskupové, vážená redakce, chci vám poděkovat za skvělý pořad i za vaši práci a těším se na setkání. Přeji boží požehnání. Iva z Moravy, z Beskyd. Děkujeme, paní Ivo. A máme tady ještě další hovor. To bylo poděkování, nebylo to dotaz, takže děkujeme moc za pány biskupy a vezmeme poslední telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, mé jméno je Vítek Vladimír, bydlím ve Vratislavicích nad Nisou a chci pozdravit paní Suchou, jestli to dobře slyším. Řekněte, já jsem ten, který dal těch 7+1 lejster do 30. června, potvrzený na obecním úřadě proti ministerstvům a proti Fialovi s Černochovou. Ale já bych prosil, jestli můžu jednu věc říct, protože mi strašně záleží na tom, jak bude ta volba. A já si myslím, že pan Bašta je opravdu jediný člověk, který v podstatě je na té správné straně. Jo. A já bych ho chtěl poprosit, ať se distancuje od toho svého rozhodnutí o Finsku a Švédsku. Nemusí se nějak platit, ať se i distancuje a získá tím daleko víc těch lidí, kteří ho budou volit. Mm-hmm. Jo, příznivců. A prosil bych, ještě jsem chtěl jednu věc, pane Kapale. Vy jste mluvil o tom, co uděláte, kdyby tam náhodou byla Nerudová s tím Pavlem. A řekl jste, že nepůjdete volit, ale já mám lepší nápad. Já půjdu volit, ty dva lístky roztrhnu, hodím je do ty obálky a hodím to tam. U tehle těch voleb to nemá v podstatě smysl. No, nemá smysl, je to pro moji duši. Já vím, ale nemá to vůbec žádné, co se týče legislativní smysl. Je to jako, kdyby se tam u těch voleb nebyl. No, akorát zvednete polební účast. Toto mělo smysl, to jsem udělal přesně o komunálních volbách, protože jsem neměl koho volit a než abych volil špatné lidi, tak jsem tam dal prázdnou obálku. Ale přitom jsem se zaregistroval jako volič. Mm-hmm. Abych tam zvednul volební účast. A to kvórum, abych zvýšil. Ale teď je to kontraproduktivní. Teď je to v podstatě, akorát by se potom nahrálo tomu vítězi, kdyby to byl ten špatnej, že by se řeklo, no on měl tolik a tolik lidí u voleb, jo, oni ho všichni volili. Volební a tak dále. Účast byla tak a tak vysoká. Už nebudu ten telefon protahovat. Paní Suchá, pamatujete si mě? Já nejsem Suchá. Tady není žádná paní Suchá. Zikmundová. Tak promiňte, já myslím, že tam, že mluví. To nevadí, ale my jsme si porozuměli. Ano. Dobrá, ráno, tak to je asi tak všechno. Děkujeme za zavolání, ano. Já bych vám chtěl říkat, jako, že by získal daleko víc z té alternativy, protože je to dneska strašně roztříštěný, strašně. Dobře, my děkujeme moc krát, protože ten... Máme jedinýho chlapa tam. Ano, to je pravda. A děkujeme tak moc. Naschledanou. Naschledanou. Tak, máš tam ještě nějaký? Ne, není. Ještě tam byla jedna SMS-ka, kterou jsem nečetla, to bylo doplnění vlastně jména, nebyl to Kadyrov, který žádal muslimy. No, byl to nějaký generál. Byl to jiný vůdce, ale to není úplně tak podstatné, takže děkujeme za doplnění informací, ano, my o tom víme. Vážení milí posluchači, páni biskupové, náš čas se pomalinku chýlí ke konci. Já děkuji mnohokrát za čas, který jste věnovali Svobodnému rádiu a našim posluchačům a za všechno pěkná slova a velice zajímavé informace. Děkujeme moc. A protože se blíží konec našeho pořadu, jak jsem řekla, tak jsem vás chtěla poprosit o požehnání. Požehnání pro všechny
naše posluchače, pro celou rodinu Svobodného rádia, pro všechny lidi, kterým se otevřeli oči, kteří prozřeli. A pak bych chtěla od vás, jestli byste mohli i požehnat všem těm, kteří procházejí tou strašnou situací na Ukrajině, kteří prožívají válku na vlastní kůži a kteří třeba tady zítra nebudou. Takže vás moc prosím, abychom i na ně vzpomenuli. Vám děkuju moc. Tak dneska by mal vladyka Metod žehnat. Dobře. Děkujeme ti, že můžeme společně se sjednotit, mít jedno srdce, jednu duši, jednoho ducha. Děkujeme ti za ten pořad a prosíme s biskupem Timotejem, otcem patriarchou Eliášem a všemi, kteří nás poslouchají a věří v tebe, aby se především dali požehnání panu Vladimíru, Soně, Martinovi, rádiu. Prosíme za naše národy, slovenský, český, aby i moravský, slezský, prosíme za jejich požehnání, aby lidé otevřeli se tobě, pane Ježíši, a byli uzdraveni, vysvobozeni a přijali spásu, aby také i v té politické oblasti nastala pravda a spravedlnost. Společně tě také chceme poprosit za Ukrajinu, za Rusko, za ty vojáky z jedné druhé strany, kteří tam jsou raněni, kteří jsou zajeti, kteří umírají, kteří právě ano, dneska mohou i umřít a zítra už nebudou. Aby jsi přišel se svojí matkou a dal každou milost obrácení pokání, aby když už ten život končí, aby vzývali tvoje jméno a bylo jim litost jejich hříchu, aby mohli tě poprosit o spásu a ty jim tu spásu dej a přijmi je k sobě do nebe, odpusť jim hříchy. Prosíme společně, že za všechny, kdo nás poslouchají teďka v rádiu, dotkni se každého z nich, Pane Ježíši, a uzdrav na duši, na duchu, na těle a dej každému pokoj do srdce, zvlášť teďka před Vánocemi, aby opravdu v těch období Vánoc přišel si do každé rodiny, každého srdce, každého člověka dobré vůle a zachránil ho ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Amen. Já děkuji. Děkuji za požehnání. Děkuji za všechny naše posluchače, všechny, kteří nás poslouchají. A děkuji, že se jich mohl dotknout Ježíš Kristus skrze vaše slova. Děkuji vám mnohokrát. Protože se blíží čas Vánoc, tak bych vás chtěla ještě poprosit, jestli byste právě před příchodem Ježíše Krista nepromluvili k našim posluchačům v této době. Si myslím, že je to opravdu velice důležité, protože my všichni cítíme tady kolem sebe zlo. Můžeme si na něj doslova sáhnout a právě vy, skrze vás, se můžeme zamyslet a najít lásku k bližnímu svému a vytvořit aspoň mít ten pocit sounáležitosti s lidmi dobré vůle. Takže to je ode mě všechno a určitě se na vás ještě obrátíme, pánové biskupové. Jinak vám děkuju moc za všechna slova. Já taky děkuju, že jste si na nás udělali čas a samozřejmě před Vánocema jsem počítal s tím, ano, jako každý rok, ano, že tady uděláme pořad s pány biskupy, protože já považuji Vánoce nikoliv za svátky obžerství a za svátky hmotných statků, ale spíše za duchovní záležitost. Takže jsem s tím počítal a doufám, že páni biskupové si udělají čas. Včas se ozveme. A jinak vám děkuji za dnešní pořad. Krásně jste hovořili o všech problémech, o všech tématech. A děkuji, že vůbec jste tady pro nás, pro lidi, protože pro mne, páni biskupové, právě vy a vaši kolegové a řádové sestry
jsou názorným příkladem toho, jak by měl žít, pracovat, smýšlet a hovořit správný a pravý duchovní, což chybí katolické církvi, ale i pravoslavné, jak to vidíme. Takže ve vás by si měli vzít vzor. Ještě jednou vám za to děkuju a přeji všechno dobré. Pánové, prosím. Jestli chcete ještě něco říct. Já jsem ten istý včera, dnes i na veky. Tak jako Ježíš před 2000 rokmi z lásky přišel na tuto zem, aby priniesol spásu, odpustenie, tak presne takým istým spôsobom dnes prehovára ku tebe, k tebe, ktorý počúvaš. A túži len po jedno, aby si mu otvoril dvere svojho srdca, pretože on na ne klope a túži potom, aby do neho vošiel. Každý človek, ktorý Kristovi otvorí svoje srdce, zažije tu milosť odpustenia, zažije tu nesmierne veľkú lásku. A ja prajem skutočne všetkým poslucháčom, aby mali tú milosť otvoriť svoje srdce Ježišovi Kristovi. Aby zažili jeho lásku. Aby zažili, že to, že on je živý, ten istý, včera, dnes i na veky, že sa vôbec nezmenil. Svet je zvrátený, rúti sa do záhuby. A len s Božou pomocou sa môžu mnohí ľudia v tomto svete zachrániť. A zachrání sa každý, kto svoje srdce Kristovi otvorí. Nechajme sa teda Kristom zachrániť nielen tu na zemi, ale i pre večnosť. Prajem skutočne to požehnané adventné obdobie, tú prípravu na príchod nášho spasiteľa Ježíša Krista. Ďakujeme, pane biskupe Timote, za krásná slova. A jestli ještě chce pan biskup Metoděj něco říct. Myslím, že už to nebudu natahovat, jenom jsem rád, že jsem mohl být s vámi a jsme rádi, že budeme moct ještě před Vánocemi být s vámi, s lidmi a tak, abychom vás chtěli ještě osobně navštívit a pohovořit. Vždycky se těšíme na ten společný oběd a už nám to zase chybí a se stýská se nám. Ano, máte u nás vždycky otevřené dveře. Domluvíme se po telefonu určitě. Takže, vážení a milí posluchači, náš pořad skončil a doufám, že se zase brzy uslyšíme. Přeji vám požehnanou dobrou noc a brzy naslyšenou. Dobrou noc všem posluchajícím, posluchačům i vysílajícím, tedy i pánům biskupům. Všem dobrou, klidnou, spokojnou noc přejeme. Amen. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní vysílání s biskupy Timotejem a Metodějem. A já se s vámi ze studia Beta taky loučím. A teď si pustíme zase trošičku muziku z jiného ranku, ale taky skvělou. No a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě ze studia Beta je to všechno. Přeji dobrou noc.